Jiraj Navrátil. Skoro jako v Outůčku potlesk. Já jsem ti, Honzo, vzal tady náš zpěvník. Je to 10 let našeho života. Jsou tam noty, jsou tam... Co si myslíš, že s ním budu dělat? Neumíš? Já taky neumím noty. Taky neumíš noty? No, jsou tam akordy? Jsou tam akordy, jsou tam Ježíš, i vlastně... Co to je strašně těžký? Cismol 7, proč to hrajete? No pozor, a tam je určitě i zjednodušená verze, není? No jsou tam dvě tačky jenom, no, tak to by mohlo... Kdyby jsi měl více kapodaster? Jo. No, tak vlastně, protože já, když jsem se začínal učit na kytaru, tak jsem používal já písničky a používal jsem... Vždycky, když jsem prostě nalistoval nějakou písničku, kde bylo nějaký barečko nebo nějaký složitější akord, tak jsem šel dál. A já jsem chtěl vlastně... Dobře, já ti to ukážu. Já jsem prostě chtěl, ať je to pro ty lidi vlastně celkem jednoduchý. Takže jsou tam i zjednodušený verze, myslím si, že to zvládnete třeba i vy. Když nemůžeš, tak přijde si... To jsou těžké. No nic, děkuju, já se s tím budu snažit. Možná už nikdy nepřijdeš. Prosím tě, ale když tady vidím Miraj, já vím, že jsi si někde stěžoval na českou a moravskoslezskou výslovnost. Že zatímco u vás tě vyslovují, jak to říct, slušně, tak u nás máš pocit, že si s tebe děláme v Praze jako srandu. Já jsem někdy říkal, že přijde mi, že v Praze mi říkají jako Miraj, se natahuje to A. Však jo? Hej, Miraj. A mně přijde, že jsem jako, jak jsem prostě z Frýdku, tak mě tam prostě říkají, hikamo Miraj. My vlastně ten pátý pád úplně nemáme a jak jsem vlastně vyrůstal tam, tak mně přijde, že trošku mi to přišlo a že se mi ti lidi smějou, ale vlastně ne, ale prostě všude mi říkají trošku jinak, přitom jsme takhle malá země. Malá země, takže kapela Miraj, krátce. Mimochodem ten název vám prý potvrdila kartářka. Kartářka vlastně Michaela, to je basák náš a my jsme trošku jako nevěděli, jak se budeme jmenovat. Asi 3/4 roku jsme hledali jako různý názvy. Byly tam názvy jako kluci, roboti. Kluci nebo roboti? No. Zlatý Miraj. Zlatý Miraj. Právě. Miraj. A on přišel náš bubeník, který možná že teď slyší, takže Miraj jako super. A mi to přišlo divný prostě, jakože to je moje jméno. No, a po půl roce tady těchhle robotů a nesmyslů jsem si říkal, že Miraj dobrý nakonec. Že jo. A to už se přestalo líbit vlastně bubeníkovi a já jsem teda jako nevěděl, co s tím, tak přišel Michael, kartářka, říkala, že z toho má dobrý vlny. Tak... Z Miraje, že měla dobrý vlny? No země, ne země, ale z toho slova, jako. Měla dobrý... A cože znamenáš v originále? Z japonsky to znamená budoucnost. No, tak budoucnost je pozitivní, evidentně. A byla ve vašem případě. Teďko vy máte nový, vůbec spoustu nových singlů, Dopis. Nedávno vyšel Tenkrát, taky písnička, ta mě zaujala. Pojď přestat se bát, víno v krabici dát, bejt trochu punk, jak David Rád. Citovat to přesně. Mám ti k tomu něco říct? Nebo? No, co to je za punk? No tak nás to pobavilo, jako rád. Prostě dobře se to rýmovalo, tak jsem to tam prostě... Mě to psali z pokáče, tak jsem to tam poslal takhle a... Mě zajímalo, jestli to slyšel vlastně. Jo, já jsem to... No mně to přijde výborně, ale když jsem si to teprve přečetl, tak mi to zajímalo. Vy k tomu máte hezký klip. Klip tady ukázku, no, ale mám tady aspoň fotku. Tam jste se tak jako... Nebo takhle vypadá kapela Miraj dnes. To je půl roku zpátky, já už jsem se změnil trošku. Jako přesně kde. No ne, takhle jste se to... Hezky jste se rozvášnili, ne? Tak já vím, že v tom klibu... Jo. Tam sedíš na záchodě a tak, jako... Jo, tak to je vlastně takový love letter, nebo jak se to říká, prostě milostný dopis vlastně tomu žánru, na kterém jsme vyrůstali, což byly Green Day, což byly Blink 182, který se teď dali dokupy, takže to jsou kapely, které nějakým způsobem si myslím, že mě formovali nebo nás. A tahle písnička je tenkrát jako vzpomínka na to, jak to kdysi bejvávalo. Jo, a je to taky, nebo tak to, jak souzní i s vaším největším hitem, že když nemůžeš, tak přidej. Mimochodem, mně se doneslo, že tahle ta píseň zněla na porodním sále jednou, což mě přijde jako, kde už jinde.
No, jako, ptali se mě, jako, co nejbizárnější, co nějaký lidi mi napsali, tak mi nějaká paní napsala teda, že si to pouštěla u porodu a že to hned bylo venku. No! A jsem jako by moc taky nevěděl, co to říct. Asi jsem byl rád, jako no. A říkala, že to posílá nějakým kámoškám, který taky rodili a že to fakt je dobrý, no. Jasně. Takže taková hymna. Takže hymna takových jakoby matek, ano. Ano, když rodin. Nemůžeš, tak přidej. To potěší, prosím tě, vy chystáte další desku, čtvrtou, taky bude mít japonský název? Ještě nevím vlastně. Jako ale myslím si, že jo. Že jenom jako další japonský slovíčka? Myslím si, že nějaký znám, ale když se přetrhá prostě ta linie toho, že všechny naše desky se jmenují japonsky, tak už to nikdy nejde vrátit. Takže já bych se toho chtěl držet, ale ještě nevím, který slovo je to správný. Jo, no tak to si asi počkáme. Každopádně na loňský rok máte velké plány. Vy jste vyprodali několikrát, a ještě se o tom budeme bavit na závěr. O2 Arenu, kam dál? Eden, nechci napovídat, Letňany, Wembley. Já úplně... Wembley, že? No. A tam vlastně můj táta poznal můj mámu ve Wembley. Tak jsem no tam byste měli hrát. Tam bychom měli hrát, ale podle mě by nikdo nepřišel. Teda Mára se tváří, že přijde a mu držím palce, věřím, že on to dá. Ale jako já si myslím, že bychom to nedali a vlastně nevím. Mně přijde, že jsme si splnili ty sny a příští rok pojedeme něco jiného. Že nepojedeme na tu velikost, ale že budeme dělat taký speciální akce, že ani nepojedeme jako úplně festivaly, ale budeme jako s našimi fanouškama trošku v uším jako kontaktu a pojedeme sérií prostě takových jako eventů a na to se hrozně těším. A to se rozvíte, když zajdete na náš web 17. listopadu, kdy začne naše turné teďkom podzimní. A tam to, když se přihlásíte do naší Mirai Family, tak vlastně všechno vybalíme, jak to je. Když se přihlásím do Mirai Family? Přesně tak. A co budu mít, když budu Mirai Family? No, přednostní právo na nákup vstupenek. Jo. Spoustu... Jsi začal tak nadějně přednostní právo, víš, tak jsi vzpomněl na historii. No, různý nějaký výhody, které třeba fanoušci jsou rádi, že mají. Já vím, že třeba ty bys úplně to neocenil tolik, ale jsou lidi, kteří jsou za to rádi. No já nevím, co bych mohl ocenit. No třeba že si můžeš vybrat svého fleka na koncertě, nebo třeba budeš první, který ví o tom, že máme zrovna novej merch nebo zpěvník a tak. Aha, tak já počkám, až se to dozvím. Jasně, já chápu. Ne, ale já jsem se ptal na ten Londýn záměrně, protože ty jsi tam nedávno byl. Zavzpomínal jsi na své mládí, když jsi hrával tenis, a dobře hrával tenis. No. Tady máme, když už jede do Londýna, to je Wimbledon. No je. Je to, no, je to, ale... Zas tak dobře to nehrajou. Naproti je Djokovic nebo kdo, to je jedno, ale... Ale mě z toho kurtu potom vyhodil, že by to umožnil Jirka Veselý, tenista ano. Český. Tak on tam vlastně hrál a myslím, že celkem úspěšně. A vzal mě na ty tréninkové kurty, kde každou chvíli přicházeli nějací jako velcí hráči. A to byl pro mě největší zážitek, protože na těch oficiálních kurtech tam je nějaký zápas, teď se tam člověk musí vystát řadu, dostane se tam, střídají strany a tak dále. A na těch tréninkových kurtech je třeba 15 kurtů a na každém tam je Williamsová, tam je Federer, to jsem vyjmenoval dva, který už nehrajou, ale... To nevadí. Tam je Djokovic. Ale co byste nemohli zahrát? Mě z kurtu vyhodil nějaký Carlos Alcaraz, což je vlastně jako... Byl světová jednička, teď ho zase Djokovic předběhnul, ale a jeho trenér byl můj dětský hrdina, což byl Juan Carlos Ferrero, španělský antukář. A takže já jsem měl vlastně obrovský svátek, že jsem tam mohl být a že mě vyhazoval můj dětský hrdina z kurtu. Já jsem si... Carlosi, dám si ještě dva backendy, je to tvoje. Tak. A uvolnil jsem mu wimbledonský tréninkový kurt, chápu. No ale ty jsi hrával hodně. Vím, že ti tatínek radil takovou záležitost, že když budeš méně trénovat, tak ti to může jít líp, když mezi tím budeš hrát na kytaru. Nebo jak ta tréninková metoda byla? Já si myslím, že tatínkovi šlo o to, abych jako nezakrnil v nějakým jednom řemesle, abych prostě se vydal více cestama, až třeba se probudím někdy v 15, v 16, abych měl nějakou svobodu v tom si vybrat, jo. Co mě vlastně baví. Takže on podle mě ani úplně netoužil ze mě mít profesionálního tenistu.
už vůbec ne, zpěváka, kapelníka, ale chtěl mít prostě jako kdo, komu dá vlastně tu možnost se potom rozhodnout a ne, že mě bude jako tlačit jedním směrem. Proto jsem prokládal fotbalový a tenisový tréninky etidama na pijáku. Pokud jsi zrovna nehrál Gameboy, že jo? Toho mi vyhodil z okna. Ale... No vyhodil mi ho z okna, ale on si do dneška myslí, že jakoby to bylo někde tam jako v křaku, v takové dolině. My jsme bydleli na ulici Hasičská ve Frýdku Místku a vlastně tam je taky jako peklo, taková díra prostě obrovská. Začíš z Frýdek Místek, no, pokračuj. A já jsem ho tam našel, já jsem ho týden hledal, ten Gameboy, já jsem ho našel. Našel ho a tajně... No, a pak jsem ho tajně mastil, že? Takže... To bylo dobrý. A to bylo v tom období, když jsi vypadal asi takhle? A to ti navíc dala nějak babička, ne, v Japonsku, Gameboye? To bylo tohle období. Tohle to bylo období. To zrovna ten den, myslím si. Jo, jo. Jsem to je ten výraz, je jasný. Jo. Tak co ze mě chceš, když mi hodíš Gameboye, to je jasný. To je krásný, ale tak tatínek asi byl jako přísnější, ne? Já vím, že nějak si odešel z domova. Tatínek byl nedívá super. Se to, můžeš říct. Tatínek byl super, nebo je teda furt, je super. Jo, my jsme byli taky, já jsem takový smrad, prostě puberťák a tak jsem... Teď jsi zaujal, pokračuj. No, tak jsem prostě měl nutkání trošku odejít na chvilku a bylo to trošku jako vyhrocenější, ale myslím si, že s odstupem času si myslím, že jsem si za spoustu věcí mohl sám a jsem rád, že jsme k sobě našli cestu. Kam jsi odešel? Na zkušebnu. Na zkušebnu. Takže jsem se tvářil, že teda bydlím někde jako... A tu jsem měl doma ve sklepě, ne? To byl, kterou vlastnil můj táta, takže to bylo celý vlastně dost trapný. Jako že jsem pankáčsky odešel z domova, aby si šel tatínkovi do zkušebny? Abych šel k tátovi do zkušebny. No, takže to bylo... Mu říkám revolta? Revolta, no. No. A co? Jak to skončilo? Ne? No, jak to to vydržel? Druhý jsem doma? To vydržel celkem dost dlouho, jako. Vydržel jsem to třeba 4-5 měsíců. Hezky. Hmm? Čím se zživil? Mě kámoš nosil z továrny na sojový výrobky, jakoby... Sojové ďobáčky. Jak to chutnalo? A chutnalo to vlastně... 4 měsíce. Ještě zelňáky mě nosil a chutnalo to skoro jako maso. A když si ze mě dělali prdel, kámoši, jak mě nosili takový vytané koření, kuřecí, grilované kuře, z takového... Ať si vzpomenu, tak je chutnalo normální maso. Tak to bylo takový punkový období, ale jako tež to mělo něco do sebe, musím říct. No tak jasně, tak jako díky tomu, že jsi vyzkoušel i tu odvrácenou stránku. Navíc já jsem spal, tam byl takový ten ohřívač, který se takhle jako točí a svítí to hrozně, protože byla zima tehdy a spal jsem ve spacáku a vlastně to bylo jako by otřesný, že nemá člověk tmu, když spí, ale zase mi byla hrozná kosa, když to do mě jako nesvítilo. Takže to jsem si tak vzpomněl, že to bylo super. Dětství. To nebylo dětství, to už byla podle mě taková divoká puberta. Jasně. No a tak dneska s tatínkem máte ještě společný to, že on tam zbudoval basketbal. Já pokaždé, když přijdu, tak probíráš tatínka furt. Ty ho máš nějak rád, já ti říkám po třetí, pozvi tatínka. Já jsem chtěl říct, že zatímco on postavil ve Frýdku Místku basketbalovou halu, tak ty chceš dělat padel tenisový haly. Mně se líbí ten sport. No. Je to takový, já nevím, jestli víte, co je padel tenis. Hraje se to v takové skleněné, jak kdyby krabici. Je to venku. Normálně síť, počítá se to stejně jako tenis. Jako když se tenis zaplete se skvošem. Přesně tak, je to něco mezi tenisem a skvošem. A řekl jsem si, že jako ve Frýdku uděláme padel tenis, že to super. A vlastně tam u toho běhám trošku méně než u tenisu a už moc nemůžu. Takže... Když nemůžeš, tak přidej. Já jsem si hrozně naběhl touhle písničkou. Jo, to jo. To je průser. No to chápu. No ale to ve Frýdku děláte hodně. Máte tam FM City Fest? Máme tam FM City Fest, no. To je festival vynikající. A moderátora tam dělal shodou okolností tady Honza Dědek. A... No, moderátora. No ale, bylo to výborný? Už víš, kdo bude příští rok? A příští rok vlastně jsme se rozhodli, že to celý zvětšíme. Hezky. Změníme areál. Ano. Pozveme zahraniční kapely. Takže to bude vlastně festival už pro 20 000 lidí. Teda snad, jestli přijdou. A
Je to taky naše dítě frýdecký, FM City Fest. Já takhle, jako jestli je jasný, kdo tam v příštím roce bude, tak předpokládám kapela Miraj. Vlastně to můžu říct, protože kdy se to bude vysílat tohle? Asi za týden. 13. Ježíš, já nevím, co je dneska, co pak vím, co je za týden. A 13. budeme oznamovat, takže právě dneska, přátelé, vám můžu říct, že jedním z prvních velkých zahraničních hostů FM City Festu bude Ale Farben. Hezky. Což asi nikdo nezná tady, ale... Třeba ve Já taky ne, ale snažil jsem se. To hezky, jak to získali. Třeba ve Fíku. Ten AG Farben, jako nebo který, IG Farben? No, tak to bude hezký. No. A tam bude, ale samozřejmě tam budete hrát vy. Mimochodem do dneška... A ty už to moderovat nebudeš. Mě bude jasný. Ne, tak to už je na mě veliký, 20 000 lidí. Hele, ale ještě pořád se rozcvičuješ před každým koncertem? Už moc ne. Ale dřív si dělal 50, co, kliků? Kliky, jo, já myslím, že jako hlasivky, rozespívání. Ne, mně se líbilo, že jsi líp to jako napumpovaný nevště, si udělal kliky. Napumpovaný, jo, protože jako my... Tak takhle původně si dával panáky. Hodně jsem dával jako panáky, tak. A potom jsem s tím přestal a řekl bych, že to je lepší varianta, si spíše dát třeba 50 kliků, protože my jako nefetujem, ani nic podobného nedělám. Takže, co to je za filozofii? Tak my nefetujeme, musíme být ožralí? Ne, právě, že ani ožralí už nejsme. Mně přijde, že dneska je rock and roll právě přijít jakoby na to pódium. Střízlivej a potom, co si zdal 30 kliků. A všechno vědět, co se tam stalo, jakoby. Že přijde, že některý ty hrdinové z 90. říkají, že celý 90. si nepamatuju. Jako... Nepamatujou, ale říkají, že to byly skvělý časy. Protože podle toho, co slyšeli, tak hráli skvěle. No to vůbec nerozumím, jako jak je to možný, no. No vy se slyšíte samozřejmě. Ne, ale tak jako... Mimochodem, i s celou kapelou má takový pokřik, že jo? Takový bojovnej. Tak. Máme bojový pokřik. Vychází to... No, odkaď? Vychází to ze Schlager TV. A vlastně to vymyslel náš bývalý kytarista a vlastně my jsme vždycky, když trávíme čas v dodávce, tak se dívám na nějaký bizární jako pořady, věci nebo hudební masakry a vlastně tohle mi přijde, že je fakt dobrý v rámci zabíjení času a je tam prostě nějaká píseň, která se jde bzum, bzum, brekekeke. A vlastně nějak jako na prvním koncertě ten kytarista přišel bzum, bzum, brekekeke a vlastně nám to přišlo vlastně v tom napětí a tom afektu tak dobrý, že vlastně jakoby 100% to bzum, bzum, brkekeke dáme i za 2 týdny před tou O2 arenou. Protože jakoby bez bzum, bzum, brkekeke si nedokážu už představit žádný koncert. Takže abychom to shrnuli. Kapela Miraj v zákulisí bzum, bzum, brkekeke vyleze na jevišti a život je jahoda. Taky se to tak dá jakoby říct. No to je moc hezký. Mimochodem, tak vy jste taková zábavná kapela. Slyšel jsem, že bubeník nebo kdo si byl kupovat auto? Bubeník si byl kupovat auto. Ano. Chtěl slevu na to auto. Pak jakoby si chtěl tu slevu nějak odůvodnit, tak řekl, že chce 2 ty auta. Pak, že teda si možná i 3. A pak, že ten celý autobazar koupil. No, celý ho koupil. Takže přišel pro auto se slevou a koupil si celý autobazar. Takže náš jako bubeník, který má nejvyšší počet aut ze všech bubeníků v téhle zemi a možná i ve střední Evropě. A jestli chceš auto, tak je vzadu. A co s tím dělá? Podle mě s tím kšeftí, jakoby. Dobře. Jsi zmiňoval dodávku, ale pokud jim, tak zase Michael ten jezdí s karavanem, ne? A Michael jezdí s karavanem, má jenom jeden a nikdy žádnou slevu nechtěl. Na co jsem si ho koupil? A to asi kvůli dětem. Má jenom jedno. No, tak to je ideální důvod, proč si koupit karavan. Ale je to dobrý, jako závidím ho, vypadá to tak jako americky, připadá mi, že tady jako po tom frýdku jezdí, jak kdyby Road 66, prostě. Po frýdku Road 66. Kamkoliv jede, přijde mi, jak kdyby byl vlastně na výletě, a že to je takový... Jo. Ne, já jsem zmínil to, že teda ty jsi doplnil, že má jedno dítě. Ty jsi někde říkal, že bys měl rád hodně dětí, třeba 5-6. A i 8, klidně. Ano, a mě spíš zaujalo, že bys všechny měl rád s jednou ženou, ale je to komplikované, protože každý víkend jezdíme na koncerty. Úplně to není věta, ve které bych se orientoval. To jsi podle mě vymyslel. Nevymyslel.
To jsem v životě... Já ti dohledám zdroj. Dohledám zdroj. No a já na koncertech vůbec, jako... Co nezdí? My jsme hodný kluci. Vůbec. Tam se prostě dohrajem, dáme si, že jo, takhle vodu. Jedeme tágem na hotel a jdeme spát, protože další koncert je další den, jako... Jo, jasně. Takže mezi tím, nebo do té doby, a místo dětí máš kytary. Tak ty máš slabost. Kytary, mám taky slabost, ale náš kytarista, tak ten má ještě větší slabost, že ten si koupil úplně nějaký nesmysl. A já ale taky pár kytar jsem si koupil a dělá mi to radost. Nesmysl, tím myslím dost peněz na můj vkus. Já nevím, co je na tvůj vkus hodně peněz za kytaru. Já taky nevím. Já mám za 250 korun. Jo. Já to nebudu říkat, protože mi to přijde normálně až jako... A to neříkáš o sobě, to o něm. O něm, že? Jo. Skoro mi čudu stála ta kytara. A máš to. No to je hodně, to bych tak řekl. To je dost, ne? No. On ještě byl nespokojený, že jeli vyměnit za nějakou ještě dražší. Mohl do Německa. Měl chtít slevu a koupit si celou prodejnu. No tak za meču bych koupil 50 kytar raději než jednu, no. No a takhle, ty máš celkem nápady, co by se za to dalo koupit. Ty jsi našel jiného koníčka, kromě teda kytar, do kterých investuješ, a neprodáváš je, takže to vlastně moc jako investiční není. Je to tak. No a ty jsi začal... No dobrý. Jo, jako lítání je strašně krásná věc. Ty se nebojíš? Všem to doporučuji. Já jsem se bál letět i normálně Ryanairem jako někam. No tak to chápu, ale... Ale no ne, ty vyšaký žebříčky, že vlastně ty nízkonáklavky jsou vůbec špatně. Jako zrovna ten Ryan, že je docela v pohodě. No to je jedno. To je dobře. Takže bál jsem se i tím a nevím, přišlo mi, že se chci tomu strachu, jako jsou některý strachy, kterým se chci podívat do očí. To byl jeden z nich a teď je z toho obrovská láska a přijde mi, že veškerý volný čas, když nějaký je, tak prostě trávím na letišti v Letňanech a je to krásné. Jestli se chcete proletět, napište. Ty děláš taxikáře? No jasně, no taxikáře ne, no, tak, ale... Aerotaxi. No aerotaxi ne, to bych oficiálně na to ještě nemám papíry, to nesmím, ale jestli se chcete někde proletět, přispějete na Béňo a letíme. Jo. No já jsem se někde dočetl, že jsi jel z Prahy do Kopřivnice, D1 byla totálně zasekaná a to by přišlo, že vlastně letecky by to bylo lepší a začal jsi dělat papíry. No tak člověk, když se nudí v autě a jede hrozně dlouho, což bylo asi 7 hodin, D1 fakt strašně zasekaná. Tak to jsme zažili úplně všichni, a nikdo z nás nešel koupit letadlo. Já jsem se nekoupil letadlo, že? To přijde. Já jsem zavolal kámošovi, který lítá vírníkem. Vírník je takový experimentální... prostě prostředek, něco mezi vrtulníkem a letadlem a vlastně mu říkám, hej, já to chci zkusit. Já se strašně bojím, ale já to prostě chci zkusit. Mm-hmm. A měl jsem takovou iluzi o tom, že bych po té republice jako mohl lítat i na ty koncerty, pak jsem zjistil, že to je úplná blbost, protože ty malý letadla závisí na počasí a dost často lítat nejde. Jako pár krajů jsem na koncert letěl, musí být blízko letiště. Počkej, promiň, takže zbytek kapely se mačká v dodávce, ale pan Miraj... Já jsem vzal toho kytaristu, který má tu druhou drahou kytaru. A to neletěl. A myslím si, že jí měl vzadu, no. Jo? No. A věřit. Jo, to lítání teda vřele doporučuji. Letci od první republiky prý říkají, že vzduch je naše jediné moře. Jo. Chápu, akorát v té vodě mám nějak pocit, že nepůjdu ke dnu úplně. A ty říkal, že chceš letět se mnou, ne? To jo. Tak co kecáš? Ale to neznamená, že bych neměl strach. No a máš pocit, že půjdem ke dnu? Takhle, to, že jsi vezl kytaristu, to mi nepřesvědčil, ale jestli jste vezli za mega kytaru, to jo, jsi klidnější. Jo. To jsem klidnější. No tak napiš. Takže poletíme. No a ty máš ale taky velký sen. No, ten velký sen máme s Markusem Krugem. No počkej, to chceš obletět svět, ale ty, když nebudeš lítat po jevišti s kytarou, jo. Levnější než má kytarista, takže by si dělal
Autobusáka ve vzduchu. To by mě hrozně bavilo, ale ještě předtím bych chtěl obletět ten svět. Jenomže jsme letěli do Salzburku s tím Markusem. No to je hezký začátek. A teď jsme vylítali s takým letadlem z roku 60, že prostě se lítá tady těma starýma, protože na dražší nemáme prachy. A teďkom přišel jako jeden náš nejmenovaný kámoš, že teda, že nám dolije trošku oleje do toho letadla, že letíme daleko, tak nám tam dolil olej a zapomněl nám tam dát to víčko. A tak jsme letěli do Bodějic a protože jsme pak letěli jako přes Šumavu do toho Salzburku, jak jsme si dotankovali někde v těch Bodějicích a letěli jsme dál a najednou prostě, najednou na mě mluví a říká, my jsme byli jako Oscar Kilo, India Sierra Romeo, Vienna Information, I got news for you, probably you are missing oil bump. A já říkám, kámo, to asi na nás? A ty vole, co to je oil bump? Já si myslím, že to je víčko, kámo. My nemáme víčko. Říkám, a to bude, tak to je pohodě, ne? To je, jako, se nic nestane? Přesně, kam bys to tam vyšpouchal. Ale jak to letadlo letí jako přes 2 kila, tak vlastně v tom motoru je hrozný proud toho vzduchu a vytváří tam hrozný podtlak. My jsme letěli nad tou Šumavou a byli jsme celkem v klidu a pak jsme zjistili v Salzburku, jak jsme přistáli, že nám chybí asi 8 litrů oleje. A říkám... Promiň, ale už s tebou neletím. A to jsem ti ještě neřekl, že já jsem zrovna neřídil, jsem zlítal z těch Budějic, tak ono tam nedovírají dveře trošku v tom letadle. Takže on ten Markus prostě startoval to letadlo a trošku se nakronil doprava. Byli jsme asi ve 200 metrech jako ve vzduchu, tak jsem se tak vyklonil. A ale se otevřely ty dveře. A říkám, ty vole. Tak prostě 200 metrů díra jsem se takhle koukal dolů. Teď na toho Markus, byl jsem připoutaný, jak jsem to zavřel a nešel zavřít ty dveře, ne? Takže Markus, hele, musím letět zpátky, počkej. Tak jsem s tím 4x fláknul, ale jsem to zavřel a byli jsme v pohodě. No a asi minutu na to nám volal ten týpek, jako, že nemáme tady víčko. Takže jak tak nějak jako neustále přehodnot nebo vyhodnocu, jestli jako ten let kolem světa s tím Markusem je dobrý nápad. Já mám trošku strach, se přiznám, protože jako to počasí je... Já bych obletěl Šumavu na vašem místě jenom. No, ty představ si, že musíš přeletět ten Atlantik nebo Pacifik, co teprve... No a tam se asi nikdo nekecá do toho, že ti chybí oil bump. No tam ti vůbec nic nekecá, že v tom rádiu už nechytíš nikoho. No právě. To je prý jako nejděsivější na tom, ale blbý je, že prostě nejbližší taký jako kousíček pevniny je třeba 3000 kilometrů od tebe a ty letíš takým vrapčáčkem. A zase, když byste spadli do oceánu, že jo, tak ani podle té olejový skvrny vás nenajdou. Vždyť oni nenažali. To by byla teda skvrna jak hovado, no. A my nenašli ani tady ten Malaysian Airlines, jo, no. Velký letadlo, to prostě, to je blbý, no. Jo. No, takže... Ale já už jsem vlastně pochopil, proč se otužuješ, když lítáte bez dveří letadle, teda. Jako, a, že ty jsi taky, že jo, takhle teďko... Ježíš Martina, vytahuješ věcičky. No, a to mě prosila kamarádka, ať to ukážu. No, to už nedělám. Taky ne? Ne, jenom spršku dávám studenou. Po ráno, jako je. To frčelo tak rok, dva zpátky, jak ten trend šel pryč. Tak si toho nechal. Jsem to nechal. Jasně. Prosím tě, no, ty jsi teda říkal, že budete mít... Teďko budou koncerty. Teď vlastně jedeme 17. listopadu, začíná naše Arena Tour. Ano. Takže hokejový haly jedeme. Ostrava, Brno, Pardubice, Autoarena. Takže doufám, že přijdeš. Přijdu. Ale zásadní je, že jsme vydali 3 dny zpátky písničku. Ano. To už říkám s tím, že vím, kde se bude vysílat, jo? Ano. Takže... Takhle on má práva, to není. Takže 3 dny zpátky 10. listopadu jsme vydali novou píseň, kterou možná dneska, když svolíš, tak... Já svolím, to je jasný. Tak si zahrajem. A v Praze budete taky hrát, že jo? V Praze? Nebudete hrát v Praze? A v Joutu Areně. No. 30. A prosím tě, já jsem byl v loni na koncertě a to mělo být vlastně jakési turné k 10. výročí? To bylo tak, že my jsme vymýšleli plakát. Ano. Že pojedeme jako turné k 10. výročí. No. A pak přišel bubeník a říká, hej, ať počítám, jak počítám 9. A ten plakát už byl hotový, že jo? Strašného strání s tím bylo, prostě strašně zleva zprava, tohle bylo.
A pak prostě těsně před tím vydáním toho plakátu nemáme 10. Takže příští rok jedeme speciální akce a to bude výročí 10 let. Počkej, takže vy použijete ty loňský plakáty. Respektive vyděláte příští rok v speciální 10leté výroční turné jenom proto, abyste užili ty starý plakáty. Přesně tak to je. To bude krát. A víš co, já přijdu až příští rok na to 10. výročí. Miraj Navrátil! Tak má to není sranda napočítat do 10, že jo? A jsi říkal, že byste na začátku nějak nebrali drogy, ani nepili, ne? Počkej, ono se to tak jako divně počítá, že 2014 jsme vznikli a říkal jsem si... No, 10 je 24, ne? No ne, ale 10 roku máš, že 23, ne? Že musíš počítat i 14. Buď rád, že ti jde hudba. No, počkej, počítej. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 23, 10. V tom případě příští rok pojedete k 11. výročí. Jestli to, nemělo být letos teda. Ne, přijďte, budou to super koncerty.